Okay, Maran, we can start. Yes. Just please speak a little bit slower because the accent is not sometimes understandable. So speak a little bit slower, please. Okay? Mikrofon. Jo, vypněte si mikrofony, ať to prostě neruší do toho. Tak, super. Všichni máte vypnuté. Okay, let's go. Okay, Maran, you can start speaking if you want. Okay. Thanks, Lord, for all of you. And Díky Pánu za vás všechny. I am glad because Lord have given me an opportunity to see you all. Jsem vděčný Pánu, že mám tu možnost vás vidět online. I am not educated. Nemám žádné vzdělání nebo nejsem nějaký vyučený. My English is not good. Angličtinu nemám taky úplně skvělou. I have no biblical degree from any Bible college. Nemám žádnou biblickou školu, žádnou biblickou vzdělanost. I want to share first my testimony. Chci tady sdílet svoje svědectví. I was belong a non-Christian family. Narodil jsem se do nekřesťanské rodiny. And my parents went to Hindu temple for worship. A moji rodiče chodili do hinduistického chrámu jako uctívat. I went to with my parents and do participate all activity for the religious purpose. Chodil jsem tam taky se svými rodiči a jako byl jsem v tom náboženství nějakým způsobem činný. We do fasting, praying, giving tithe for the religious purpose. Tak oni prostě normálně klasicky se prostě modlí, dávají oběti a taky se postí. My parents always said to me. Again, please, your parents. My parents always said to me, said. Sad, you mean sad? Yeah. Like not happy, like not happy? No. Sad means telling. Yeah, okay. Moji rodiče mi vždycky říkali. They telling me if our God is happy, our life. I think we got interrupted. I heard that if your God is happy. Yes. And if God will happy on us, we get blessing in our heart, in life. Okay. Tak když ten náš Bůh prostě je s náma spokojený, tak budeme mít od něho požehnání v životě. We do all activity for make the God happy. No, tak jsme dělali všechno pro to, aby jsme ho udělali šťastného. But in my house have no peace. Ale v našem domě nebyl vůbec žádný pokoj. Who give peaceful life? Okay, we got again interrupted. I don't know if it's only me or it's everybody. Byl teďka chvilku zaražený, může mi to někdo potvrdit? Jo, říká, trošku máš špatný spojení. Jo. Špatnou síť, jo. Madun, you have a little bit bad connection, probably. I don't know if it's your Wi-Fi, because sometimes it's interrupting, you know. I'm living in
area where internet connection is not good. Jo, takže bydlím v oblasti, kde to spojení internetové není úplně super. So I am going to say short story. I think it's okay. We just tell you if it's. I will just tell you if it's not okay. I didn't Okay. hear you, and you will repeat it. Okay. Can I say continue or stop Yes. here? Okay. Again, please. Can Yes. I share my No. We got again interrupted. Can you repeat that? so I am saying can I do continue? Yes, you can continue. Or not? Yes. Yes, you can Okay, okay. continue. Okay. So I was thinking where is the Lord who can give peaceful life? Aha, já jsem si prostě pomyslel, když tam nebyl ten pokoj, když jsme dělali všechno, co jsme mohli, kde je ten pán, který nám může dát ten život? Klidný život. I was living the sad heart. A prostě žil jsem a měl jsem smutné srdce, no. Friend invite me in home. I didn't get a whole sentence. Please repeat the sentence. One day my friend invite me in home. His home. Yes. Jednou mě můj kamarád pozval k sobě domů. Děláme jo, vypněte si všichni kamery, jo? Ono mu to, a ať si vypne i on asi. Okay. Jo? Madan, Yes. please turn off your camera, and then probably the connection can be better because Okay. we'll have more more connection for the voice. So now Okay, maybe okay. it's better. Okay. Okay. So one day my friend invite me in his home. Yes, it's much better now. I can hear you more clearly. Takže ještě jednou ho jeho kamarád pozval domů. Where I see Kurník. No. I saw there some people together starting prayer. Aha, kde jsem viděl, že jsou lidi dohromady a modlí se. And I saw there was some diagram on the wall. Yeah, a viděl, že byl diagram on the wall. Pictures. Jo, So, a viděl nějaké obrázky na zdi. So on the wall, two type of pictures. What pictures again? Two type. Jo, a že byly dva druhy obrázků na té zdi. Now we can't hear you. Yeah. Yeah. Now, yes. Can you repeat that because I couldn't hear anything now. The host person said to us, by the help of the pictures, the one way go to heaven and another go to hell. Aha, že tam byly nějaké dva obrázky, kde byli asi lidé a jedni jdou do pekla a jedni jdou do nebe. If you want to go to heaven, you need to Jesus. Když chceš jít do nebe, potřebuješ Ježíše. So the host person invited me to share the pictures message to everyone. Okay. One person invite you to yeah, sell? The host invited me. Yes. To share the message of the pictures to other people.
No a on nám řekl, aby jsme tu ty, abys I learn. to sell these pictures or to give the pictures or to tell the pictures. Yes, tell the pictures about pictures. OK, takže nám řekl ten člověk, ten, co nás tam pozval, aby jsme řekli druhým lidem o těch obrázcích. And after the I go to near, and they said to me about prayer. Can you repeat the whole sentence, please? They invited me for prayer. Oni mě pak pozvali, jako abych se modlil. And when they prayed for me, lay the hand of my forehead. Jo. A když si za mě modlili a skladali mi ruce na čelo, I feel something in my heart. Tak jsem cítil něco ve svém srdci. And I feel peace in my heart too. Cítil jsem pokoj v mém srdci. I was feeling someone is touching in my body. Again, please. I was feeling someone is touching my body. No, cítil jsem, jak kdyby něco vstoupilo do mého těla asi. You felt that someone entered to your body? Yeah. No, cítil jsem asi, jak Duch Svatý vstoupil do mého těla. It was a nice and amazing for me. Bylo to prostě úžasné a krásné pro mě. And I was thinking, this is the peace what I need in my life. Tak konečně jsem pochopil, že to je ten pokoj, který potřebuji ve svém životě. And I started to fellowship with the pastors. A začal jsem se prostě kamarádit, mít společenství s těmi pastory. And the pastor gave me Gospel of John for read. Jo, a ten pastor mi dal Janovo evangelium, abych četl. And I read, and I know about the Jesus and his life. No a já jsem dočetl a konečně jsem se mohl dočíst něco o Ježíši a jeho životě. I read John 3:16. Četl jsem Jana 3:16. I feel I am sinner. Cítil jsem, že jsem hříšník. I need to repent. Cítil jsem, že se musím vyznat hříchy. And I started to pray for life. A začal jsem se modlit za život. And Lord touch my heart. A Bůh se dotknul mého srdce. And November 1997. Can you repeat the whole sentence? Again, it was interrupted. 13 November 1997. A stalo se to 13. asi listopadu I go to 1997. I go to water baptism. A taky nechal jsem se pokřtít vodou. And give my life to the Lord. A dal jsem Ježíši svůj život. When my parents heard about I am going to become a Christian, když se moji rodiče doslechli, že se stávám křesťanem, they were against me. Tak byli proti mně. And they try to stop my faith. Snažili se zastavit tu moji víru. But I know the Lord Jesus is my savior, my protector, and my everything in my life. Ale já jsem věděl, že Ježíš je můj pán, spasitel a můj ochránce. And my parents kicked me from the house.
Ale rodiče mě prostě vykopli z domu. No one ready for help me, but Lord helped me. Nikdo mi nechtěl pomoct, ale Pán mi pomohl And he gave me vision. a dal mi vizi. Great Commission, Matthew 28, verse 18 to 20. Go, Again, please. Lord, give me vision. Yes. Matthew chapter 28, verse 18 to 20. Matouš, kapitola, can you repeat the chapter? Matthew, Gospel of Matthew, chapter 28. Kapitola 28. And verse 18 to 20. Aha, a verš 18 až 20. And there is the mission of the God. It is called Great Commission. Je to nějaké Great Commission. Poslání Pánovo, velké vydání se. Teďka nevím, co ty verše. No. Go and preach the gospel. Jo, and teach them. Běžte a kažte evangelium. And I started to preach in the slums area. A já jsem Islam area? Yeah, Salam. Salam means poor. Aha, tak a on začal kázat, prostě on poslechl a začal kázat v oblasti, kde byli nějací chudí lidé. The Antichrist people have always against me. They have beaten me. They try to many times. Help me. Can you again repeat it, please? The Antichrist people. Yeah, okay, just a second. I will try to translate shorter sentences, okay? Okay. Yes. The Antichrist people always try to beat me. Okay, takže ti antikřesťanští nebo antikrist, no, antikřesťanští lidé mě vždycky byli. They have beaten many times. Oni prostě pomáhali mě být hodněkrát, nebo byl jsem hodněkrát bitý. But always say, Lord Jesus save my life. Ale vždycky Pán zachránil můj život. When the persecution come in my life, když to pronásledování přišlo do mého života, I feel more strong. Tak se cítím potom více silný. Because Lord have given me more blessing in my life. Protože Pán poslal více požehnání do mého života. And now in North India is a very tough area for preaching. V severní Indii je hrozně těžká oblast na kázání evangelia. And Lord have given me this area for preach the gospel. Ale Pán mi prostě dal na srdce tady tuto oblast. Now I am here working for the Lord. A teďka jsem tady, abych pro něj pracoval. And I am caring about 20 children for food and everything. Again, please. I am caring here children for food and everything. Starám se tady o děti a poskytuji jim jídlo a všechno ostatní. And I have some house churches here. A mám nějaký dům tady. You said you rent a house? Rent? House churches is a church. They are fellowship in a house. 5 to 10 people are worship together in a one place. Jo, a jsem tady v nějakém domě, kde uctívají lidé Boha.
So Lord is always helping us and growing our faith. A Pán nám furt pomáhá a naše víra roste. And I want to say, please pray for us. Já bych vás chtěl požádat, abyste se za nás modlili. My English is not good, but I hope you understand. Moje angličtina není úplně skvělá, ale doufám, že rozumíte. I want to say thanks all of you for listen my testimony. A chci vám všem poděkovat za to, že jste poslouchali mé svědectví. And at the end, I want to say thanks all of you. Já chci vám říct všem děkuju. And if you have any questions, you can ask me and please pray for us continue. A jestli máte nějaké otázky, tak se za nás modlete a teda, jestli máte nějaké otázky, tak se můžete zeptat, ale poprosím vás, jestli byste se mohli za nás i modlit. Thank you, Lord, and thanks all of you. Děkuji, Pane, a děkuji vám všem. No, to je hardcore Amen. celkem. Amen. Thank you. Amen. Thank you Thank very much. Amen. Amen. I remember how you put the picture with your broken arm. Yeah. So Yes. can you just tell us what happened? You know, why they did it? Because you just said something about evangelium, yeah, or something like that. Hello. Yeah. Just I remember how you had broken leg or arm. Yeah, arm. No, ať Yeah, nám so řekne, no. ať nám řekne, jak má zlomenou ruku. No. Yes, brother. Here life is very tough for preaching. No, život na kázání Božího slova je tady hrozně těžký. And you know preaching the gospel is not easy work here because almost people don't believe. Je to těžké, protože lidé prostě nevěří tady, no. Because they have minds, their thinking is not good for the gospel. Protože oni mají myšlení, které prostě nekoresponduje s evangeliem. They thinking we are changing the religious. Who? You? Yeah, we means follower of the Christ who believe on the Lord Jesus are going to change the religious. Jo, že prostě věří tomu a že prostě Pán Ježíš změní ty náboženské lidi. Going to change any religious. Again, please. But always I am saying, ale vždycky říkám, I am not change any religion. Vždycky říkám, že neměním žádné náboženství. But we are changing heart for the Lord. Ale měníme srdce pro Pána. So I was in a house. I what? Again? Can you repeat it, please? I was in a house. You have a house, yeah? Yeah. No, on má nějaký dům. Where I was sharing the word of God. Měnil jsem, že se prostě sdílel evangeliem někde v nějakém domu, myslím. No. I was sharing the gospel in the house. Jo, yes, I said it. Okay. So where when I was preaching about the word of God, some people came.
A když jsem se tam sdílel o Pánu, tak někteří lidé přišli they try to they use dirty language with me, oni prostě tam přišli a nadávali mi and they said, stop this preaching, a oni mi řekli, přestaň tak kázat and they started to beat me. a začali ho mlátit. And that time my arm was broken, Až se mi zlomila ruka, but thanks Lord, he saved me. ale díky Pánu, že mě zachránil. When the problems comes in my life, Když přijde nějaký problém do mého života, když to... Again, please, can you repeat it? when the problems comes in my life, Když problémy přijdou do mého života, I feel it is for the new blessings for my ministry and my life. takže když přijdou problémy do mého života, tak prostě jsem rád, protože je to kvůli novému požehnání, které má přijít do mého života. I think before enter in new class, Before what? enter before get admission in new class, I'm sorry, I don't understand. Before what admission in your class? before you know, we are like we are a student, Aha, okay. and we now I am studying in first standard. You study in some college or you mean in life? No, it is example. Aha, jo. Takže on dává příklad, že když jakoby studenti studujou na univerzitě a jsou před nějakou zkouškou. Yo, so before to enter second class, we need to give a test or exam. Jo, takže předtím, než se dostaneme do dalšího ročníku, tak potřebujeme projít nějakým testem. So I think Takže já si myslím, the problems comes like exam to enter another type of faith or another type of blessing from the Lord to come in our life. takže myslím si, že prostě ty problémy přichází proto, aby nás vyzkoušeli, aby jsme mohli přijít do dalšího prostě stupně víry a požehnání. Yeah, this is the faith from this is the faith for the Lord in my life. To je prostě víra, kterou mám v Pána v tom životě. Okay, thank you. You are welcome. Just two more questions, please, from me. Marat, Yes. How old are you, please? Jak je starý? How old are me? Yeah. Yes. I am 40 years old. Just, 40. You look like younger. No, 40 roku má, ale říká, že vypadá mnohem mladší, tak se směje, no. How many people sharing your house and how many rooms are there? Jak Actually, hodně, just a second, jak hodně sdílí, s kolika lidma sdílí dům a kolik tam je pokojů? Actually, we are living in a area, poor area, Žijeme v chudé oblasti and we have a house, máme dům, but people of area are living in a not good condition. ale lidé tady žijou v hrozných podmínkách. They are uneducated, Nejsou vzdělaní. and now the COVID time is going,
A když teďka vlastně jsme v tom covidovém času, people are facing problem for food and or other things. tak lidé prostě čelí problémům s jídlem a dalším věcem. So I have a pain for them. I have what? Pain. Tak ho to hrozně bolí, no. Yeah, I have pain for them because Lord have given a heart like a father. No, mě to hrozně bolí, protože Pán mi dal srdce jako jejich otci. And I do best what Lord has given me. A snažím se udělat to nejlepší, pro co mě Pán povolal a co mi dal. I have no big house, but it is small, and where 10 to 15 people fellowship and pray together. Nemám velký dům, ale 10 až 15 lidí může prostě se tady modlit. I believe not a building for fellowship, not a place, but not a church. Church means a group of people where 100, 200 people. Sorry, you said that you believe that God can give you church or house where 200 people can worship? No. Okay. I believe in personal evangelism. Jo, věřím v osobní sdílení evangelia. So I have no buildings for fellowship. I have no what? Sorry. Building. Aha, tak nemám žádnou jakoby svoji vlastní budovu, kde bych mohl mít nějaké setkávání, nebo you have no own, you don't have own building for as a church, yeah? Yeah. No, takže nemá žádnou budovu, kde by mohli uctívat, no. I believe in house churches, house fellowship. Because it is safe and growing more. OK, takže oni nemají prostě žádný kostel, ale prostě věří, že se může sdílet prostě jako v domácnostech. No, a že to roste ještě rychleji, takhle. Okay, thank you very much. Thank you. Můžete ptát taky ostatní, jestli chcete něco? Jo. Madan, I want to ask you, because yes. I always thought if there is if there is some people who don't like Christians here in Czech, or there is some bad situation like in India, and somebody wants to hurt me, or somebody wants to do bad to me, Okay. the Lord will reduce the pain for me. So when you got bitten, does it still hurt or it's less? I have Lord's experience in. Sorry, now I can't hear you. Hello. Yes, now. Yes. I have many testimony for it. Jo, takže I will translate it. Já jsem se ho zeptal, protože vždycky jako mám tak trošku strach, kdyby přišlo nějaké tady pronásledování a přišlo jakoby nějaké mučení nebo tak. Já vždycky věřím tomu, že Bůh, když už mi do toho dostane, tak udělá to, že mě jako to nějak sníží tu bolest. Takže se ho na to ptám, když to prožil, jestli měl menší bolest. Yes, you can continue. A slyšel, jo, a říkal, že měl hodně svědectví o tady tom. No. Yeah. So one time, me and my friend, my co-worker
went to preach in a village. Jednou já a můj spolupracovník jsme šli kázat do vesnice. When we came back in home. A když jsme pak přišli domů, His wife said some people came for inquiry about you. a někteří lidi tady přišli a ptali se na tebe. Jeho manželka řekla tomu spolupracovníkovi, že přišli tam nějací lidi a ptali se na něho. And next day in the morning, Další den ráno we saw the news on the newspaper. First page on the newspaper. Viděli jsme na první straně novin. Some people are changing the religion here in the village. No, nějací lidé prostě tady mění naše náboženství. And it was very bad for us too. No a to jako pro nás bylo hrozné, jo? Tady tato zpráva. So the head of the village said to me. Takže nějaký představený té vesnice mi řekl, we can't hear you. Can you hear us? Why you are doing this type of work? The head of the village said to me. Yes. What did he say? Why do you do this? Yeah. Yeah. No, tak ten prostě představený mi řekl, proč to děláte? Because the police is coming for asking you some questions. No a protože jako za chvilku přijde policie a bude se vás ptát na nějaké otázky. So after some time, some policeman came, local area policeman came about inquiry. No a prostě přišli za nějací policajti za náma. They asked me lot of questions. A oni se mě ptají na hrozně moc otázek. About the money, about the family background. Na peníze a na your family background or your friend family background? Me or my friends, both. Jo, tak oni se nás ptali na peníze a ptali se na jakoby pozadí našich rodin. And after that, city policeman came and inquired. No a potom, když teda ti policajti přišli. And in the evening time, in the civil uniform, some head police officers came. Přišel nějaký prostě vysoký náčelník policie. And they asked lots of questions. A ptal se nás znovu hrozně moc otázek. Everyone is laughing on us. Každý se nám smál. We are in fear. Hrozně jsme se báli. Because Fear. Jo, Yeah. okay. Hrozně jsme se báli. And no one is ready for help us. No Christians, no organization. A nikdo nám prostě nechtěl pomoct. Žádná organizace, ani žádní křesťané. And some non-Christian people came in our house. A někteří nekřesťané přišli k nám do domu. They said you need to change your faith. And return and back to. They said to us, you need to return back back your faith.
No, oni nám řekli, ti nekřesťané, že musíte se vrátit k vaší původní víře. They have a books. Oni měli nějaké knížky, They have some Bible verses on the book. They had what? Bible Bible. verses? In the book. But you said it was non-Christians, yeah? Yeah. But they had Bible verses in books? In a book. Aha, tak oni měli nějaké křesťanské verše v knize. Mhm. They have some newspaper cuttings in the books. Aha, měli nějaké prostě ústřižky z novin v knihách. They tell us Christian people is very bad. A řekli nám, křesťané jsou hrozní špatní lidé. They did a rape with nuns. They rape? They raped with nuns. Roman Catholic. They rape, yeah? Rape? Silňové Yeah. ptišky. Jo, no. Aha, že znásilňují ptišky asi, no. And they have given Bible verses about in the book of Timothy written. Paul said the ladies keep quiet in the church. Jo, a řekli nám o nějakých verších z Timote, že by měly být sticha ženy v kostele, no. So they said the Bible says the bad things about the woman because she cannot speak in the church. Aha, jo, a řekli nám, že prostě tam jsou špatné verše v Biblii o ženách, protože nemůžou mluvit v kostele. And they have given us time to change our faith in the Hindu temple. A dali nám nějaký čas, ať změníme naši víru. And you said to Hindu temple, you went to Hindu temple, or they invited you to Hindu temple? They invited the date. They have given the date to come in Hindu temple for change my faith. Jo, a dali nám nějaký datum, kdy můžeme přijít do toho hinduistického kostela nebo chrámu. It was a big matter because it was in the newspaper. Takže to jako byla to velká věc, protože to bylo v těch novinách. Every day, many news press reporter came in my village, and they were written against us. No a každý den chodili pak prostě ti policajti a prostě byli proti nám. We were helpless. Byli jsme úplně bez nějaké naděje a pomoci. So when the date come to enter in Hindu temple, jo, když přišel ten čas, kdy jsme měli do toho hinduistického chrámu. Before means last night, you understand, the morning we need to change our faith, but in the night before the day, in the night time, I was in confused. No, can you repeat it, please? They have given me time to change my belief. So that day come. Yes. Day, last night, I was in confused. Jo, takže když přišel ten čas, kdy jsme měli přijít do toho kostela, a tak tu poslední noc jsem byl úplně jako zmatený. I was asking the Lord for help me and guide me. Tak jsem se začal ptát Pána, ať mě vede a ať mi pomůže.
the devil have put in my heart to change my faith. Že prostě ďábel, the devil put fear to your heart. Yeah, in my heart to Yeah, change, jo. change to reject the Jesus. Yes. No, takže až se dostal úplně do takového bodu, kdy prostě dostal strach a uvažoval, že možná jako změní tu víru prostě. But at that time, one pastor talk with me by phone. Ale zrovna jsem začal mluvit s nějakým pastorem potom. And I said, what I do now? A Because zeptal, no one is with me. No a ptal jsem se teda prostě toho pastora, co teďka mám dělat, protože nemám nikoho, kdo by mi pomohl. He said to me, A on mi řekl, everyone is doing prayer for you. každý si za tebe modlí. Not in India, Nejenom v Indii, but in all, but many countries people are doing prayer for you. ale v hodně zemích se za tebe lidé modlí. So don't fear. Takže se vůbec neboj. Lord is with you. Pán je s tebou. Read the book of Daniel Přečti si knihu Daniela and do what Holy Spirit guide you. a prostě dělej to, jak tě vede Duch Svatý. And that night I read the book of Daniel. A tu noc jsem začal číst tu knihu Daniela. And I feel I don't reject the Jesus. A prostě neodmítl jsem Ježíše, nebo jsem nezměnil tu víru. And I started prayer. A tak jsem se začal modlit. And Lord have given me some Bible verse. A Pán mi dal nějaký verš z Bible. Book of Matthew. Kniha Matouše. Chapter 5 verse. Kapitola 5, verš 13 to 16. 13 až 16. Where is written? A kde je napsáno? When the people blame on you in my name, Když vás lidé pronásledují, nebo když na vás lidé nadávají kvůli mě, nebo když vás pronásledují, tak se radujte. Rejoice, you will get reward in heaven. Dostáváte velkou odměnu v nebi. So I am in full confidence because Lord is with me. Takže už mám plnou jistotu, že Pán je se mnou. And next day, a příští den tedy I went to city with my friend. Šel jsem do města s mým přítelem. Where put a complaint against the press reporter. Where what? In the morning, me and my friend went to the city. Ráno jsme se svým kamarádem šli do města, yes? And meet to the head of the policeman. Aha, šli jsme a setkali jsme se s tím šéfem policie. And put the complaint against the press reporter. And you gave you again? Can you complaint? You complained? Yeah, against the press reporter. Who is press reporter? Who were written about against me and my friend. We are going to change the religion. Okay. The writer, yeah, the writer to the newspaper. Yeah. Okay. No takže oni šli normálně do města za šéfem policie a prostě normálně si stěžovali na toho redaktora, který napsal do těch novin, že chcou změnit prostě náboženství. So me and my friend invited in local police station.
A já se svým kamarádem jsme byli... You were invited to police station? Yeah. A oni byli pozváni na tu policii? Na policejní So stanici byli me pozváni. and my friend, sit down on the grass A in police station. sedli jsme si na zem, na trávu na policejní stanici. And that the press reporters sitting in the chair. A ten redaktor seděl prostě na nějakém křesle. We have no power, no money, no authority. Neměli jsme vůbec žádnou moc, peníze ani autoritu. But but the press reporter have power, money, and everything. Ale ten redaktor prostě měl všechno. Peníze, moc a autoritu. But me and my friend know the big power, Jesus is with us. Ale my jsme měli jedinou jakoby sílu, že Ježíš je od nás. Je s náma. And it is unbelievable for me. Ale prostě to je... It is what? Unbelievable. Jo, jakože to je neuvěřitelné pro něho. The press reporter asked me for forgiveness. Že ten prostě novinář se ho poprosil o odpuštění. And he given forgiveness in the return. A on jako odpustil. And you told him you are sorry too, or the press reporter have written a forgiveness on the paper. Aha, a on napsal, on je poprosil o odpuštění a zároveň to napsal jako normálně do novin, že udělal chybu. Jako. And he said to me, please don't tell anyone about my forgiveness because my image fall down. Jo, a neříkej nikomu o tom, že jsem vás poprosil za odpuštění, protože bych můj image šel nějak dolů, že bych nevypadal už tak dobře. So I give the glory and praise the Lord for because he helped me. No a já jsem za to vzdal Pánu prostě slávu, že mi pomohl takhle. Okay, thank you. Okay, thank you too. Thank you. That's great. That's a great story, really. Amazing. Thank you. Thanks the Lord. Wow. Parada. But the press reporter, he also wrote to the newspaper he was wrong. Yeah, he was wrong because he write we are changing the faith to changing the faith and give the money for this purpose. Okay. A on totiž psal ještě takové jako lži, že oni tam mění víru ještě tím způsobem, že dávají peníze prostě těm lidem a takové keci, no. Takže on jim ten reporter sice nechtěl, ať oni mu řeknou, že poprosil odpuštění, ale jakoby napsal, že jakoby se mýlil v nich, no, že to nebyla pravda. Uh-huh. Jsou věci, co? Se nám tady o tom ani nezdá, jako, co se děje. To je fakt jako realita prostě, jako, o které čtám v Biblii a to jsou věci, no, takové lidi.